jsou všechny bytosti šťastné, říkají Tibeťané, když zhlížejí z vrcholků hor. Malý Tibet je název pro oblast Ladakh v západním Himálaji. Dnes je součástí indického státu Jammu a Kašmír, ale odedávna tu žijí Tibeťané. Sugestivní krajina a tajemný tibetský buddhismus dávají této zemi mystický ráz. Buddhistické kláštery jsou soustředěny podél údolí Indu, životodárné řeky Ladaku, který je jinak stejně suchý jako Sahara. Na rozdíl od Velkého Tibetu, který v 50. letech obsadili Číňané a zničili v něm téměř všechno, dochovaly se místní kláštery v původním stavu a život mnichů v nich plyne, jak plynul po staletí, v tvrdých přírodních podmínkách, doslova mezi nebem a zemí. Kláštery a obydlí vesničanů jsou ve výšce kolem 3 500 metrů nad mořem. Dobytek se vyvádí na pastvu až do výše 5 000 metrů. Ničeho tu není nazbyt, lidé zde žijí skromně. Tradiční místní strava je ovšem výživnější než průměrná jídla na západě. Hlavním jídlem Tibeťanů je campa, kaše z pražené ječné mouky, čaje a másla. Stůpy vše bývalém sídle králů Ladaku. Stůpy ukrývají ostatky významných chlamů a jsou i symboly Buddhova učení. Tibetský buddhismus se vyznačuje všeobjímajícím soucítěním jeho stoupenců, kteří touží po dosažení ideálu dokonalého, ale zároveň pomáhají všem trpícím bytostem. Spituk, jeden z nejvýznamnějších klášterů. Jeho představený lama zastupuje Ladak v indickém parlamentu. Klášterní chrám je starý 1000 let. Vesničané z širokého okolí se zde sešli k významné události, kterou mniši připravovali několik týdnů. Spituk Gutor je velká slavnost klášterních tanců v maskách, symbolizující zničení démona. Koná se každý rok uprostřed zimy, kdy denní teplota klesá pod minus 20 stupňů Celsia. Ladak je po Sibiři druhým nejstudenějším obydleným místem na světě. Bývá tu i minus 50 stupňů a sníh napadá až do výše 15 metrů. Ani krutá zima však neodradí vesničany od toho, aby na sebe oblékli to nejlepší, vzali si sebou jídlo a strávili na nádvoří kláštera 2 dny slavnosti, která je velkým magickým a mystickým rituálem, jehož původ je v šerém dávnověku tibetského šamanismu. Buddhistický panteon se stává skutečností. Neviditelné vesmírné síly sestupují na zem a představují se v určitých formách hmoty. Převtělují se do mnichů, kteří se po danou dobu připravovali na tuto slavnost asketickým způsobem života, seslaným a uznávaným bohy. Magické rituály se vykonávají s meditativní soustředěností a s pečlivostí nezbytnou pro vyvolání duchů a démonů nadpřirozeného světa. Thank you.
nejdůležitějším okamžiku se mniši zbaví svých duší, zbaví svá těla svého ega, svého já, aby do nich duch mohl vstoupit a přivlastnit si je. Vzájemné spojení a obětování daru vlastního já se naplňují. Každý mnich je ovládán tím duchem, kterému se sám otevřel. Jeho tvář je zakryta maskou a jeho oděv je označen znaky, barvami, symboly a atributy dané duchovní bytosti. V 500 let starém klášteře Tikse žije 100 mnichů. Je to v Ladaku největší komunita sekty Gelugpy, ke které patří i Dalai Lama. Mniši bydlí v domcích pod klášterem. Do prostor kláštera chodí jen, když jsou společné modlitby, obřady a meditace. Meditace mohou trvat několik hodin, dní, týdnů, měsíců i roků. Do kláštera vstupují chlapci kolem 8. roku. Posílají je sem rodiny, kde je více synů. Ne všem ale vyhovuje tvrdý klášterní život. A tak někteří mniši obchodují, zajdou si na rum a někdy i za ženami. Ve svých verších to vystihl 6. Dalaj Lama. Odebral jsem se ke svatému Lamovi, ať o mou duši dbá, jak ovečku ji pase. Ale kdo hříšné myšlenky mi zapoví? A tak jsem se zpět k milé vrátil zase. Tibetské buddhistické kláštery jsou příbytkem lidí, kteří sledují cíl duchovního zdokonalení. Aspirace každého mnicha, ať nižší či vyšší, zůstávají jeho tajemstvím a může je uskutečňovat prostředky, které si vybere. V klášterech se předepisuje jen kázeň, slušné chování a pravidelná účast na různých shromážděních. Magické úkony, které směřují k osobnímu cíli, hloubání a všechna mystická cvičení, se dělají soukromně. Nikdo nemá právo zasahovat do těchto věcí, jen mnichův duchovní učitel. Také nikdo nemá právo vyžadovat po mnichovi, aby se zpovídal ze svého náboženského nebo filozofického smýšlení. Mnich se může přidržovat jakékoliv nauky nebo být i naprostým bezvěrcem, je to jen jeho věc. Základním kritériem duchovního života nejvýše položených klášterů světa je svoboda. Ale žáci, kteří se jí učí, musí zcela poslouchat své duchovní učitele, kteří jim určí způsob života a cvičení. Žák má stále volnost věřit, pochybovat nebo i popírat. Gutor, slavnost zničení zla v podobě démona, se koná nejen ve Spituku, ale i v dalších velkých klášterech. Thank you.
Do hry vstupují veškeré energie. Mocnosti světla jsou postaveny proti mocnostem temnoty v napjatém boji, který se rozvíjí na všech úrovních. Všechno, co se dá v tomto konfliktu vsadit, je právě člověk. Slabý i odvážný, zabalený břemenem neustálých útrap vlastních lidskému údělu. Aby člověk ošálen představami hrůzy a skutečných či zdánlivých úzkostí mohl zdolat jednotlivé stupně duchovního pokroku, bude muset bojovat proti démonickým silám nevědomosti, iluze, strachu, skázy a smrti, které na člověka útočí od jeho prvního až do posledního nadechnutí a žádostivě očekávají své vítězství v okamžiku jeho smrti. To vše se tedy podílí na odvíjejícím se dramatu, při kterém člověk projeví svou sílu, činnou i nečinnou, svoji vůli, vytrvalost a trpělivost, vlastnosti, které získává během svých početných předcházejících životů. Údělem člověka je nést tíhu svých myšlenek a činů a tíhu své odpovědnosti, dokud nedosáhne prostřednictvím lásky a soucitu osvobození od sebe samého. Pak se vynoří ze své schránky temnoty, pozná pravdu, probudí se v něm inteligence a osvícení. Klášter Hemis byl vždy střediskem kultury a je ze všech klášterů nejbohatší. Jsou v něm ukryty poklady náboženské i světské. V čase bojů a cizích nájezdů sloužil pro úschovu všeho, co mělo hodnotu. Klášterní budovy jsou ukryty mezi horami a ze schůdných horských stezek nejsou vidět. Mniši nežijí pospolitě, nýbrž každý sám pro sebe a každý podle svých prostředků. Pokročilí mystikové a mágové odcházejí na odlehlá a nesnadno přístupná místa. Téměř všichni tito poustevníci začínali jako novici některého mnišského řádu. Mimořádné až zázračné schopnosti má jen několik jedinců, ale nejsou zde ničím neobvyklým. Tibeťané připouštějí, že všechno je možné pro toho, kdo ví a umí. Rozvinutá síla soustředění myšlenek a s tím spojené ovládání energie dokáže mnohem víc, než mohou přírodou nejlépe obdaření lidé. Zázraky tedy považují Tibeťané za psychické jevy a vzbuzují v nich jen pocit obdivu pro lidi, kteří je dokáží. Telepatie, telekineze, levitace, materializace a dematerializace jsou ostatně vyspělými duchovními osobnostmi pokládány za vedlejší a spíše rušivé momenty duchovního vývoje, protože mohou svádět z cesty dalšího poznávání podstaty sebe sama. Typickou výzdobou klášterů jsou výjevy ze života Buddhy a kolo života znázorňující příčiny neustálého znovuzrozování lidských bytostí v různých sférách bytí.
Rinpoche, vážený lama, který učí mladé, staré i znovu převtělené mnichy. Dokáže číst knihy vnitřním zrakem a je zván k úmrtím v celém Ladaku, aby požehnal a pomohl duši zemřelého na její cestě posmrtným stavem a příznivě ovlivnil její další převtělení. Knihovna v klášteře Hemis je nejrozsáhlejší a nejvzácnější. V každém klášteře jsou obrazy a sochy bohů, ale ani před obrazy Buddhy se nevyžadují zvláštní projevy zbožnosti, protože Buddha je mimo svět žádosti, mimo všechny světy. Konají se však sliby, přijímají se rozhodnutí a pronášejí se přání. Návštěvníci například říkají: kéž bych v tomto životě nebo v následujících mohl rozdávat množství almužen a přispívat ke štěstí mnoha bytostí. Kéž bych jasně pochopil Buddhovu nauku a dokázal žít podle ní. Sochy bohů jsou spíše pomůckou ke sklidnění a soustředění, které je základem duchovního poznání. Na jeho cestě vedou učitelé své žáky k tomu, aby se zbavili všech svých přesvědčení, zvyků a vrozených sklonů, aby pochopili, že představy, vjemy a pocity všeobecně uznávané za pravé je možné zcela změnit a že tedy nejsou skutečně pravdivé. Bohové, démoni, celý vesmír je přelud, existuje v duchu, vynořuje se z ducha a v něm se rozplývá. Gutor je pro vesničany největším kulturním a náboženským zážitkem. Jeho hluboký duchovní obsah je předáván působivou formou, kde se střídá hrůza a napětí se smíchem a zábavou. Samotné duchovní poznání ale není zábava. Tibetský básník a jógin Milarepa říká: kdo se odává svaté snaze po poznání, musí neochvějně cvičit svoji trpělivost i horlivost vnitřního soustředění. Teprve po bolestné námaze a horlivém hledání, prováděném s největší bedlivostí, může nalézt to svaté. Prost překážek a rušení budiš čestný boj člověka hledajícího pravdu. Název kláštera Daktok znamená vrchol skal. Je to nejvýše položený klášter Ladaku ve výšce téměř 4000 metrů nad mořem. Podnětem pro jeho založení byla jeskyně, v níž přebýval sám Padmasambhava, významný indický jógový mistr a divotvorce, který v 8. století přišel do Tibetu na pozvání tibetského krále, aby zde šířil Buddhovu nauku. Ráz jedinečnosti dalo tibetskému buddhismu právě Padmasambhovo učení. Tato skupina tanečníků jsou lamové, kouzelníci, zvláště obávaní a ctění. Ozdobná zástěra je atributem vymítačů ďábla a věštců. Lamové se dostávají do mediálního stavu a bez zastávky se točí ve složitých smyčkách. Ah.
Úderem nohou do země symbolizují rozdrcení zla. Duchové jsou uvnitř lamů a ovládají je. Jejich těla jsou v tranzu. Jsou to pouhé nástroje, připravené unést i to největší napětí. Tibeťany nic tragického, naopak. V posmrtném stavu se mohou zasvěcení vysvobodit z utrpení koloběhu převtělování. S čím se člověk setkává po smrti a jak se má v tomto stavu zachovat, obsahuje tibetská kniha mrtvých, která je čtena zemřelému jako návod. Její poznatky jsou v mnohém shodné se zážitky lidí, kteří prožili klinickou smrt. Duch zemřelého vnímá své okolí jako dříve, ale v zápětí přicházejí různé představy, dané myšlením a skutky zesnulého. Dosáhnout osvobození, nebo alespoň ovlivnit příští zrození, však není snadné. Mrtvý je zmaten, lituje, co opouští a ztrácí, a silou svých činů je hnán do takového zrození, které si zaslouží. O synu vznešeného rodu, nyní nadešlo ono, jsem mrtev. Ale nejsi sám, který odcházíš z tohoto světa. Stává se to všem. Nelpi proto na tomto životě. Ani po něm nepráhni. Stejně zde nemůžeš zůstat. Uvažuj proto takto. Ach, nadešla mi hodina smrti. Skrze tuto smrt nevzbuzují v sobě nyní nic jiného než lásku, milosrdenství a osvícenou mysl. Kéž pro blaho všech živých bytostí, stejně nesčíslných jako nebesa, dosáhnu dokonalého budovství. Když přestane vnější dýchání, objeví se ti prázdná a jako nebesa holá prapodstata bytí, jakožto neposkvrněné a čiré vědomí, světlé, prázdné, bez ohraničení a bez středu. Uvědom si to v tu chvíli a v tom stavu se trvej. Tak lze poznáním prvního jasného světla dosáhnout vysvobození. V téže době spolu se světlem moudrosti tě také pronikne matné kouřové světlo pekelných světů. Tyto věci pramení z přirozených schopností tvého vlastního intelektu a nepřicházejí od nikud jinud. Proto se jich neboj. Setrvávej uvolněný ve stavu naprostého nepřemýšlení. Tím, že poznáš, že všechny ty vize zjevující se ti jako světlo a božské postavy
jsou přirozeným zářením tvé vlastní mysli, splynou ti v jedno a ty se staneš Buddhou. Slavnost končí rozčtvrcením a spálením démona, vítězstvím dobra nad zlem. Snadné vylíčit tajemné rituální hry a sdělit jejich hluboký význam v jeho nekonečné spletitosti. Svět, který je za lidským světem, je těžce proniknutelný. Jazyk, kterým mluví bohové k zasvěcencům skrze zjevení, je jako úzký světelný paprsek ve tmě. A tak podívaná na prováděná mystéria se stává metafyzickým zážitkem, ale boží záhady zůstávají zachovány. Nechť jsou všechny bytosti šťastné.